Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 3. Začneme prvním cvičením. Cvičení si prohlížím a vidím znázornění a potom příklad na násobení. Tohle cvičení má prověřit, zda jste pochopili předcházející stranu. Já se také přesvědčím, jestli to zvládnete. Tak tady vidíte čtyři stavby a na každé jsou dvě krychličky. Tak, který příklad? K tomu patří. Ano, čtyři stavby po dvou krychličkách. Čtyři krát dvě. No a kolik to je? Kdo nevíte hned, tak počítáme po dvou. Dva, čtyři, šest, osm. Takže čtyři krát dvě rovná se osm. Jedeme dál. Spočítejte, kolik tady těch dvojic je, a zrovna i výsledek. Takže, co vybíráme? 8x2 rovná se 16. Jedeme dál. Vyberte. 10x2 rovná se 20. Jste připraveni? Já si myslím, že tohle stačí. Nyní přerušte video, vypočítejte celé cvičení a nebojte, řešení si porovnáme. Děkuji a děkuji především za to, že jste nezačali hned počítat, ale že jste si přečetli zadání. Příklady napiš jako násobení a vypočítej. Tak, vy jste to napsali jako násobení a vypočítali. Pět stavek stave po dvou, pětkrát dvě rovná se deset. Třikrát dvě rovná se šest, Jednou krát dvě rovná se 2. Druhý sloupeček, 10krát 2 rovná se 20, 7krát 2 rovná se 14, 9 krát dvě rovná se 18. Máte? Bezvadný, už se těším na druhé cvičení.